Krásný den, já vás vítám u nového videa a dneska vám ukážu jednoduchý návod na tuto háčkovanou letní síťovku. Je dost veliká, takže se mi ani nevejde do záběru, ale dno vypadá takto. Je to pouze z krátkých sloupků. Tady tento hlavní vzor je potom dlouhý sloupek, ale je opět z krátkých sloupků. Takže jdeme na to. Tato příze je fakt dobře namotaná, takže uprostřed se dá krásně vytáhnout konec a s ním pak háčkovat a fakt se vám to nikdy nezamotává, takže tohleto je fakt skvělá namotaná příze. Je to velmi jednoduché, není potřeba žádný magický kroužek, budeme potřebovat jenom řetízkové očko a řetízek. Takže začneme počátečním očkem. A udělám 11 oček. Tak mám řetízek, 11 oček. A to 11. očko jakoby navíc, protože budu háčkovat do toho 10., aby jsem teda měla ten rozměr požadovaný, co chci. Takhle mám ten řetízek a budu háčkovat, když otočím, do té zadní nitky. Jo, tady z boku je ta jedna nitka. Když otočíte ten řemínek, tak do té zadní nitky. A budu používat pouze krátký sloupek. Takže píchnu pod tu nitku, naberu přízy, mám 2 očka na háčku, naberu přízy, protáhnu. No a takhle až na konec té řady. Tak jsem na konci, chybí mi tady poslední nitka, poslední očko, takže udělám jeden krátký sloupek. A mám tedy první řadu hotovou. Vypadá to nějak takhle. Tak, teď udělám jedno řetízkové očko a celé si to otočím. A budu háčkovat zase stejně a tentokrát, ale jako do toho řetízku pod ty 2 očka. Takže hnedka tady ze začátku, hned do prvního očka a krátký sloupek. A takhle zase stejně až na konec řady. Vypadá to nějak takto. Jsem na konci opět. Bude se mi to trošku kroutit, ale ono se to potom srovná. Musíte tomu akorát lehce pomoct, vždycky to natáhnout. Tak, teďka jsem tady na konci a tady mám to poslední očko. Takže opět tady pod ty 2 nitky udělám krátký sloupek. Teď zase jedno řetízkové očko, celé to otočím a zase háčkuju úplně stejně zase pod ty 2 nitky. Vždycky tady na začátku se ale musíte podívat, že hned tady u té práce máte to jedno očko, takže to nesmíte vynechat. A vždycky musíte mít stejný počet. No a takhle. Takže takhle to musí potom na konci vypadat. A celkově opět záleží, jak chcete mít širokou tu tašku. Ale pokud chcete mít ten rozměr od těch 30 cm, tak musíte mít aspoň takových 35, 40 tady těchto řad. A nebo si potom můžete pomoct s metrem a podívat se, jak je to široké. Toto je teď 35 cm. Takže podle toho se musíte orientovat. No a tak, jak jsem vám ukázala tady ten začátek, tak takhle stejně až do té délky, co vlastně budete chtít. No a potom se tedy zase uvidíme. Tak já mám hotové to dno
Celkově to bylo 52 řad a v centimetrech to vychází na nějakých 32 cm. Teď musíme obháčkovat celé to dno, abychom potom mohli začít háčkovat ten typický vzor, tu síťku. A budeme háčkovat teda pomocí dlouhých sloupků. Takže tady ten základ je jednoduchý, takže vždycky dlouhý sloupek. A do toho prvního očka, kde jsem teď udělala ten jeden dlouhý sloupek, udělám celkově dva. Potom, až se budu vracet, tak vlastně tady celkově v tom jednom očku budou tři, ale ten třetí udělám až celé tady to kolo obháčku. Takže vždycky v tom rohu musím udělat tři dlouhé sloupky, aby mi vznikl ten roh vlastně té tašky. Takže mám dva. A teď, tak jak jsme háčkovali celou dobu ty krátké sloupky, tak teďka akorát ten dlouhý sloupek do každého očka. Tady je to zatím jednoduché, ale potom tady ten bok, tak vám ukážu takovou, kam háčkovat. Tak jsem v tom posledním očku, chybí mi to poslední očko, tak tady opět tři dlouhé sloupky. Vypadá to nějak takto teď. No a teď budu tedy obháčkovat tady tuto stranu. A to tak, že vždycky tady máme jakoby takové jakoby to vejčko. Jakoby v zásadě je to jedno, že když píchnete trochu vedle, tak to nevadí. Úplně to zas až tak poznat nepůjde. Ale snažte se, když už píchat vždycky do těch stejných míst, jak na začátku. A vlastně tady mám tu jednu řadu. Takže tady jsou takhle dvě nitky, takže tam píchnu. A udělám dlouhý sloupek. Pak hned vedle, vlastně tady je taková viditelná dírka, tak tam píchnu a udělám zase dlouhý sloupek. Vlastně teď budu používat jenom dlouhý sloupek, ale kam píchám. Takže vlastně tady vidíte takové jakoby to Včko, nebo jo, tak tady pod dvě nitky. No, snad to vysvětluju dobře, snad to jde trošku aspoň poznat. No zkrátka, obháčkovat vždycky co nejblíž k tomu kraji a pokud možno trefovat se vždycky do těch stejných míst. Takže vlastně tady je jakoby zas ten zub, tak dole tady je přímo taková dírka, tak tam já se trefuju. A když to budete mít víceméně všechno stejně, že se budete trefovat vždycky do stejných míst, tak to bude ideální. Tady zase je jakoby to Včko, ten zub, tak pod ty dvě nitky, tady takhle z boku. Jo, a zase tady hnedka pod to vedle. A tak. Takže vlastně takhle obháčkuju úplně celý ten pás. Vždycky na těch krajích musím do toho jednoho oka dát tři dlouhé sloupky a pak tady ještě udělám ten jeden, poslední a spojím pevným okem. Takže takhle postupně
až na konec. Tak já mám tedy obháčkováno, vypadá to nějak takto. A z druhé strany tady je vidět vlastně ten okraj. Takže já to pak dělám, že toto je ten vnitřek a tohle bude ten spodek, jako venek. Tak, teď si ukážeme ještě ten konec, jak to tady dokončuju. A to tak, že zase tady do toho posledního očka, tam, kde jsem začínala, udělám jeden dlouhý sloupek. A pak tady jsou dvě nitky. Tak tam to spojím pevným okem. Udělám jedno řetízkové očko a takhle vidíme, jak to celé vypadá. A jestli to tak samo jako srovná, ale musíte tomu vždycky trošku pomoct, to tak nějak natáhnout. Jo, ale vypadá to nějak takto. Teď to má délku i s tím okrajem už těch 36 cm. No a teď si ukážeme teda ten hlavní vzor. Takže začneme tady na kraji, já už jsem si tady udělala jedno řetízkové očko, takže udělám ještě další dvě, celkově tedy tři. Tak hned do vedlejšího očka, což je tady, budu teďka háčkovat vždycky pod ty dvě nitky. Takže do vedlejšího očka udělám taky jeden dlouhý sloupek. Vznikne mi tady takovéto velké oko, což chceme. Tak a dále tedy udělám jedno řetízkové očko. Tady to spodní očko vynechám a budu háčkovat až do toho druhého, tedy sem. A opět dlouhý sloupek. A vypadá to nějak tak. Což je teprve ten začátek. Takže za chvíli uvidíme celý ten vzor. Takže zase jedno řetízkové očko. Jedno očko tady dole vynechám a háčku až do druhého. A dlouhý sloupek. Takže vždycky ob jedno. To je vzor, který se nám bude opakovat celou tu tašku. Takže tady do prostředka. Opět řetízkové očko. Jedno vynechám a do toho druhého. Vypadá to nějak takto. Díky tomu, že tady v tom rohu vždycky máme tři dlouhé sloupky, se nám vytvoří viditelné hrany. No a takhle budu pokračovat až na konec té řady. Tak já jsem teda na konci, mám to celé obháčkované a teď tedy vám ukážu jenom ten konec. Já to dělám tak, že teda mám tady dlouhý sloupek, jedno řetízkové oko a teďka tady do toho posledního očka opět vynechám jedno, takže do toho druhého opět udělám dlouhý sloupek. Budu mít tedy v tom posledním očku jakoby dva dlouhé sloupky. Tady jsem vlastně začínala, tady mám ty tři řetízková očka, tak v tom skončím dlouhým sloupkem a pak tedy ukončím pevným okem, takže do toho velkého oka, pevné oko a zase začnu tři řetízková očka a pokračuju stejně. Takže mám tři, teď tady, jak mám ten dlouhý sloupek, tak do očka nad ním tady budu píchat, takže zase dlouhý sloupek,
a postupuju stejně jak předtím. Takže zase jedno řetízkové očko a dlouhý sloupek zase na ten dlouhý sloupek. Musí mi to navazovat, jo? Že to musí vypadat nějak takto. Ono se to jakoby bude trošičku posouvat, ale musí ty dlouhé sloupky takhle na sebe navazovat. Takže zase řetízkové očko na dlouhý sloupek. Zase dlouhý sloupek, řetízkové očko a takhle jedu úplně stejně až na konec. A vlastně tady na konci budu končit zase stejně, že v tom posledním očku budu mít zase dlouhý sloupek a zase spojím pevným okem. Počet řad záleží na tom, jak chcete mít tu tašku velkou. Já jsem si potom vzala klasický krejčovský metr a změřila jsem si to tak, že taková výška cca těch 40 cm je asi ideální při této šířce. No takže se uvidíme, až budeme mít celou tašku uháčkovanou a pak se vrhem na ten lem a hlavně na ty uši. Tak já mám uháčkováno zhruba půlku té tašky a teď mi skončilo klubko, takže musím si navázat druhé. Tak, mám tady opět tu stejnou klasiku, stejnou barvu. Už mám tady jedno řetízkové očko a delší konec, protože ten budu ještě teďka z části využívat. Takže naberu přízy, protáhnu očkem, opět naberu přízy, nechám to co nejvíc utažené, mám takhle tři očka na háčku, nějak si držím, snažím se držet tady tuto nitku a teď si vezmu druhou nitku z toho nového klubka. Zhruba nějaký kus, nějak třeba takto si to zohnu, dám si to na háček a využiju to jako tu druhou, to další očko, které budu protahovat. Takže protáhnu to těma prvníma dvěma nitkama. Trošku si stáhnu tady tohle. A teďka zase naberu a pokračuju už s tím novým klubkem. Tak ještě si nějak poupravím právě ten dlouhý sloupek skrz tady ty konce. A teďka, aby mi to právě se furt neuvolňovalo, tak musím ty dva konce aspoň částečně zaháčkovávat. Jo, takže teďka si udělám jedno řetízkové očko a pokračuju klasicky stejně jak předtím, jen tady tyto dva konce přidám k tomu a budu to takhle obháčkovávat. Takže naberu, protáhnu a klasicky dlouhý sloupek. Jo, a tyto dvě nitky budou vlastně pod tím. Takže aspoň ještě tak tři dlouhé sloupky, čtyři, záleží, aby to drželo. Jo, to je spíš tak jako jenom pro jistotu, ale rozhodně je super a je dobré to takhle udělat. Já se když tak omlouvám za svůj hlas, je to točím na části, jelikož naraz to fakt jako nejde. Takže je ráno a můj hlas se ještě neprobudil. No, takže takhle nějak to vypadá. Z druhé strany to jde to vidět, ale z té přední, což je hlavní, to vidět nejde. Takže buď to můžete ještě jednou udělat, ale myslím si, že takhle ty 3-4 stačí a teď si to prostě stříhnu. No a pokračuju úplně stejně zase dál, takže dlouhý sloupky. No a pojedeme takhle stejně zase až do konce. Tak já mám teda uháčkovanou celou tašku. Vypadá to nějak tak.
Celkově jsem tedy udělala 29 řad jenom, ale záleží na vás, jestli si dáte o jednu řadu víc, míň, teď to vychází na 36 cm, jak výška, tak i šířka. Ale tady ty rozměry opět můžete si upravit podle sebe, jak vy chcete. Teď se tedy dáme do toho konečného lemu a potom uděláme ještě ty ucha. Takže udělám jedno řetízkové oko, tím začnu tedy další řadu. A teď budu dělat pouze krátké sloupky. A vždycky tady do toho oka, kam jsme píchali vždycky ten dlouhý sloupek, tak tam začnu. Takže jeden krátký sloupek. A hned vedle, kde jsme měli to řetízkové oko, tedy do této velké dírky, udělám další krátký sloupek. A hnedka zase vedle, nad ten dlouhý sloupek, do toho oka, jeden krátký sloupek. A takhle vlastně budu pokračovat až na konec, až sem, kde zase to ukončím pevným okem. Dělám sem i do tady toho oka krátký sloupek z toho důvodu, aby mi to vycházelo jako početně. Jo, vždycky jakoby do každého toho řetízkového oka se snažím dělat ten jeden krátký sloupek a vždycky mi to vyjde jednou do toho velkého oka, jednou do toho malého očka nad ten dlouhý sloupek. Takže takhle úplně stejně až na konec. Tak já už jsem teda skoro na konci. Ještě pár oček. Tak a teď si ukončím tímto stylem, tak jak to bývá u košíků. Protáhnu si tady to velké oko a teď tady do prvního očka, které jsme dělali na začátku, si zezadu takhle dám ten háček, naberu a protáhnu skrz, utáhnu a teď pod ty nitky, které jsme teďka vlastně protáhli, tak tam dám zase háček, naberu tady to velké oko, stáhnu a naberu přízy a protáhnu na druhou stranu a udělám zase jedno řetízkové oko. Teď si udělám ještě jednu řadu úplně stejně, ale nebudu píchat takhle do těch oček pod ty dvě nitky, ale do V-ček, jo, tak jak u košíku, takže tady a z druhé strany to musí být takhle. Doufám, že to jde nějak vidět. Z druhé strany to musí být takto, že vždycky ta nitka je kolem toho háčku a tady jsou dvě nitky z vrchu. Takže vždycky do těch V-ček budu píchat teď. A celou řadu až nakonec, až je zase sem. Takže hned tady do prvního očka. A zase klasicky krátký sloupek. Tak já už se zase blížím ke konci. Chybí mi tady dva krátké sloupky. Tak zase ukončím jak předtím. Takže pod tyto dvě nitky. Teďka opět zase pod tady tyto dvě nitky, teďka co jsme protáhli. Tady to očko dám na háček, stáhnu. Protáhnu a zase jedno řetízkové očko. Tak, takže takhle mám ukončenou zase celou řadu. Vypadá to asi tak.
A teďka následující řadu budu zase dělat krátký sloupek, ale začneme už dělat ty ucha. Takže tady to dokončím úplně klasicky. Zase krátký sloupek do těch Vček. A z druhé strany pak začneme už dělat to ucho. Takže teďka prostě do konce krátký sloupek. Tak už jsem se doháčkovala na druhou stranu. Teď jsem tedy tu, na té druhé straně té tašky. A já to mám odpočítané tak, že počítám tady ty velká oka. Takže si to narovnám. Natáhnu, aby to bylo v rovině. Počítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tady tento dlouhý sloupek, tady mi začne to ucho. Takže tady. Takže posem tuto celou řadu budu háčkovat ještě tedy krátký sloupek a v tomto očku začnu už to ucho. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 velkých ok. Na druhé straně to bude úplně stejně a mezi tím musí být tedy 16 volných ok. Tak já si semka dám teda nějakou nitku. Nebo tam můžete dát označovač, to záleží na vás. Takže až sem, budu háčkovat teda ještě krátký sloupek do každého Včka. Tak já jsem tedy u toho očka, teď si vytáhnu tu druhou nitku. Tak já teda ještě udělám ten jeden krátký sloupek, ať to mám takhle nad sebou. A teď udělám řetízek o délce 80 až nějakých 82 řetízkových oček. Opět záleží, jak chcete mít to ucho dlouhé. Takže prostě 80 až 82 řetízkových oček. Tak já mám teda řetízek o délce 80 řetízkových oček. Já si udělám teda ještě ty dvě navíc. A teď si teda vezmu tu tašku. A odpočítám si 16 těch velkých ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A tady zase na ten dlouhý sloupek, tedy sem, budu směřovat tady ten řetízek. Ale musím si to správně narovnat, aby ten řetízek mi směřoval dovnitř, jelikož v další řadě budu háčkovat tady do té zadní nitky. Takže si to takhle srovnám, aby jsem to správně přiháčkovala. Jo, a sedí mi to. Takže takhle jsem si tam teda nechala už ten háček. A teď to připevním krátkým sloupkem. Tak. No a teďka zase krátký sloupek do těch Vček. A háčku až na druhou stranu. A tam vlastně zase si to takhle srovnám. A zase si odpočítám 8. 16 a tady by jich měl být taky 8. Takže já to mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, takže mi to takhle vychází, ty viditelné, takhle počítám. Takže z druhé strany zase úplně stejně. Tak už jsem teda na druhé straně, už mám hotové i to druhé ucho. Opět úplně stejně 8, 16 a tady potom jedu tady do konce.
Takže teďka mi chybí pár těch krátkých sloupků a ukončím zase tuto řadu. Tak a zase stejně. Tady mám teda jedno to řetízkové oko a teďka opět jedu zase krátký sloupek do každého vejčka až tady k tomu popruhu. Tak mám doháčkováno až sem. Chybí mi tedy poslední očko. A teďka tady u toho řetízku si to otočím tak, aby jsem ten řetízek měla jakoby vevnitř a budu háčkovat tady do té zadní nitky. Jo, takže hnedka tady ze začátku. Vždycky tady do této nitky budu háčkovat. A budu používat teďka polodlouhý sloupek, aby se mi to ucho bylo prostě větší. Protože s tím krátkým sloupkem by to bylo moc tenké. Tak můžu ještě tady do tohoto jednoho očka udělat krátký sloupek. A teď tedy do té zadní nitky polodlouhý sloupek. Tak, naberu přízy a teď do toho prvního očka což je hned tady dole. Buď můžete tady hnedka dole. Jo, tak to, anebo kdyby vám to nešlo najít, tak můžete do toho druhého. Jen tady potom budete mít větší jakoby mezeru. Takže do tady tohoto prvního očka polodlouhý sloupek. Takže mám takhle tři očka na háčku, naberu a protáhnu všemi třemi. Jo, a takhle vždycky dávejte pozor, aby to fakt bylo do té zadní nitky. Takže další mám tu, tam hodně se to stahuje. Takže to nemusí jít úplně jako jednoduše. No a takhle budu háčkovat zase celé to ucho až vlastně nakonec až sem. Až tady tohleto celý uháčku. Takže tak to nějak vypadá to ucho, nebo bude vypadat z druhé strany takto. Teď úplně stejně až na konec. Tak mám skoro doháčkované to ucho. Vypadá to takto nějak. Vždycky si trošku pomůžu, že si to takhle narovnám. No a teďka tedy ten konec.
Mám tady ještě tak jedno to očko, takže udělám ještě jeden polodlouhý sloupek. A teď hnedka do toho vedlejšího očka, tam, kde jsme začínali, tak vedle, udělám zase krátký sloupek. Jo, takže semka do toho tmejčka. A krátký sloupek tedy. A mám to takhle přiháčkované celé, takže mi to vychází takto. Tady vzadu mám ten druhý, to druhé ucho. No a budu zase háčkovat zase krátký sloupek až tady k tomu druhému uchu a zase opět stejně, jak jsme háčkovali tohle ucho, zase za tu zadní nitku, tak budu háčkovat i to druhé. Ukončím zase stejně a doháčku až na konec. A tady se zase potkáme. Máme tedy uháčkované obě dvě uši. Vypadá to nějak takto. Celkově taška už vypadá jako taška. A teď teda mi chybí ještě poslední dvě očka. Ukončím zase, jak předtím. Tak. Prakticky teda celou tašku máme už hotovou, ale já dělám ještě takový okrasný lem po celém obvodu té tašky, aby to bylo takové jako oficiálně ukončené. Takže buď tu tašku můžete už nechat takto, anebo můžete pokračovat teda ještě se mnou a vytvořit ten lem. A bude to jenom po obvodu té tašky, tady ty ucha už necháme takto. Takže to je poslední. A já si teda tady udělám jedno řetízkové očko a ten lem teďka budu háčkovat zase do těch oček, tady pod tyto dvě nitky. Jo, vždycky semka, ty Včka už nechám, do Vček už nic háčkovat nebudu. A budou to jenom pevná oka. Takže tady do prvního očka a protáhnu hnedka skrz to první. Takže takto velmi jednoduše vždycky píchnu, naberu a protáhnu skrz očko na háčku. Jo, vytvoří se mi takovýto okrasný lem. Já ještě teďka ukážu, jak dělám tady ten řetízek i tady na tom uchu. Vychází to takto, aby to bylo jako hezky zarovno, pěkně ukončené, takže tady ještě do té poslední dírky před tím uchem. Teď píchnu tady na kraj. V podstatě je to jakoby jedno, ale co nejblíže jako ke kraji. Opět udělám to pevné oko. Teď píchnu takhle do prostřed toho ucha
A teď zase tady za tím uchem do prvního očka. No a takhle mi hezky postupně přejde zase o tu řadu výš. Takže u každého takhle toho ucha to dělám, aby bylo pěkně ukončené a nešlo tam nic vidět. Takže ten řetízek to hezky schová. No já jsem teda takhle už úplně na konci. Takže tady to ukončím tady pod ty dvě nitky, poslední. No a teďka si ušmiknu nějaký delší konec, třeba takto. Protáhnu to. Tady mám tady takhle ukončeno. Teď to protáhnu zpátky. Na to buď můžete použít háček, anebo už tupou jehlu. Já si teďka pomůžu teda ještě tím háčkem. Jo, tak toto jednoduše protáhnu. Jediné co, tak teďka už jenom zapošít tady v tom lemu ten konec, ustřihnout. A máme celou tašku hotovou. Mám tady tupou jehlu, tady s tím menším okem to bude stačit. A teď to jednoduše zapošiju. Tady je to vlastně jedno jak, hlavně aby vám se to nevyvléklo. Ono to vlastně ani tak moc dvakrát vidět nejde. Takže ještě nějaký kus, pak to šinkneme a máme hotovo. Třeba tak. No a máme teda úplně hotovou a uháčkovanou celou tašku. Já doufám, že se vám tento návod líbil, i samotná ta taška. Určitě budu ráda, když mi napíšete nějakou zpětnou vazbu do komentářů, když mi dáte like a samozřejmě budu ráda i za odběr. No a když budete háčkovat tašku, tak mě můžete určitě označit na Instagramu jako háčkované radosti. Tam mě taky tak najdete, tak mě můžete sledovat. No a já se teda zase budu těšit příště. Tak ahoj!